Zdravím opět u Far Cry 4. No a jdu pokračovat v tým příběhu. Nebo že bych šel na tu je jako farmu. Takže nevidím, že by mi tady svítila. Jo, Sabal, tady někde svítil, že jo? Kde jsem tě viděl, ty šibale? Kde jsem ho tady viděl svítit? Tady je. Já jdu na tu jačí farmu, ať se zbavím té hvězdy, ať mě to tam furt nesejří. A ty si napíš Ježíškovi. Večeří na mě nečekej, no. Ajay, always a pleasure to see you. You're Ajay. I knew your family years ago. Listen, I've been helping the Golden Path hide a lot of weapons on my farm, but the soldiers are coming to raid the farm. You have to stop them. We can't lose all those weapons. Namaste. Dostaňte se k Šerpovi, no ty vole, tak to jde zas na sever. Ach jo. Tam zas bude zima jako v říti. Počkej, ale já jdu. No, tak já ještě musím ohoblovat všechny stromky. A musím zase usnadnit práci harvestorům, že jo. Mohl bys si z toho vystoupit? Děkuju. Jako já chápu, že se o tu gyrošku bojíš. Já taky no, ale víš co? Hele, šerpo, ne, že tu gyrošku prodáš, vole.
to už jsou jako oni tam. Vedle, jo. Když jsem zatajil dech. Jsem ani nedejchal, jak jsem byl na to. Kam ten malý šajs se skoval? Volkyně, volky, volkyně, volky. Jezero Tikaťaka. A já jsem tam ještě jednoho viděl, někam mi tady zdrhnul, ale toho jsem nestrefil ani do kaďáku. Tady běhá, hele. Naposledy se sklouznul. A teď si vezmu. Mám šlohnou cisternu. Jo, tu zas dopadne. To asi nebylo na to, abych do toho nastoupil, ne? Ty vole, takovou do klobouku mi dal tou přední nápravou. Mě tak rychle přeskočili, že ani nevěděli, že tady jsem. Vyvolano, se nedá udržet na silnici. Au. Au. Já jsem umřel, asi jo?
Tak aby se z náhodou nekáknul, no. On to nějak nechce poslouchat. Já jsem ale nezničil, nebo jo? Takový bordel tady nechaj na cestě. Sajraj ti. Neúspěch. Najděte. Já jsem je neměl zničit, nebo co? Já tady byl líp bez brief, tak já si ho ještě přečtu. Co tady po mně chceš? A já zkusím prvně najít. Jo, ubránit je, no. No.
Chceš někdy pode mnou, kde seš ty? Špinavče. Sakra! Čím ti to krmili, že jsi tak nesmrtelný, co? Pojď sem. Kde seš? Tady se prostě nemluví, ty. Vystupovat. Hele, já ho mám tady. Tady je někdo. Vídá, ten asi umřel leknutím, ten poslední. A co? No, aha, my jsme úplně někde jinde. Gyrokoptéra samozřejmě v prdeli, že? Šerpo. No, to je hezký, že umíš rozhazovat rukama. Kam vzdále gyrošku, co? No. Švejk jeden. Mám hovno zase, no. Mohl bych tam odcestovat, děkuju. Tak, a jdu za tím prohnilým Sabalem. Hele, ty mě docela sereš. A to furt tady do mě bude prudit a nedá to pokoj a nedá to pokoj, teta. And you think they're gathering more workers? Otravná jak blecha v kožichu. Zabijte, bavte se ostatní vojáků. Že to asi nemůžu zabít zbraní, kterou chci, že ne? Ale co když si to vyměním? Výbušnina jako výbušnina, ne? Co?
Hola, tady jsou nedoba dva. Úsměv. No, vidíš to, no. Máš to okno za okno. No to, tohle můžu hned zapomenout, protože když se k ním dostanu, tak je stejně vlci sežerou, nebo nějaký ty zvířata je zadupou do země. Jsi už taky zákon, ty Tatare. See you ordained, I swear it. You will become Darun Madar. God be praised, we're almost free now. Chudá golka, kdyby věděla. Brother, you asked to see me. I just wanted to thank you. This moment right here, this is your doing. I promise you, I won't forget the son of Bohan when this is finally over. Your father will be proud. Now listen. The Golden Path. Needs one voice in a meter. She's out of control. Look around you. This is what Kirat needs. Stability, tradition, honor. But she keeps second-guessing every decision I make. Hned bych ti to dal mezi oči. Ajay, they're shelling Utkash. Go! Go!
Ty vole, tady si to zas dělá, co chce. Jo, tady nepřistanu zase, vole, no. Zase přeskočím. The guards may have denied us the help us. Pagan soldiers are coming. They're going to kill us all. I'll keep you safe. Just stay inside and don't go anywhere. I should get a group of men together to grab some wood from the logging camp before the Golden Path figures out what to do with it. Maji, Sabal sent us to help you defend Utsat. They're moving in from the east! They're attacking from the east! You've got artillery incoming. Find cover. Get to cover. That's artillery. Incoming. Get to cover. One of the artillery sites, but there are two more. The next one is going to start shelling you again soon. Get ready. They're regrouping. Get ready for the next attack. Hey, hovno, opouštím ty. They're attacking from the east. They're attacking from the east. Jestli si to dobře pamatuju, tak ty by měli chodit touhle stranou. Ale asi ne. Ten civilista byl omyl, jo? Já jsem nechtěl. On se tam tak nějak přimotal. Ah!
Vy vole. Kde jste? A. Máš tam ohňostroj. Dostal to? Nedostal to. Pojď sem. No. Ale vrtulník slyším. A to musí být větší kalibr. Hehe. Ty vole, au. No. Tohle bolelo. You have artillery rounds incoming. Take cover. Artillery, look out. Tady byl ten ukryč, jo. Tady jak dělostřelci vymetli vlastní ty vlastní. We can't get to them before they start shedding Utkash again. Prepare yourself. We've held them back for now. Get ready for another wave. Ty vole, no co blbneš ty? Kjávo pitom, hej. Na šupu do kožichu budeš koukat. Ty vole! Pán měl rybičku. Něco se vám na těch zádech, pane, roztrhlo. Ty vole, těch tady zase je. Je, já jsem tě nechtěl říznout, já jsem chtěl říznout toho. Ty vole, dělo mrdenstvo zase. Já jsem chtěl říznout toho pána v červeném. Utkarsh is secure. What's left of it? Bandra is safe, and that's all that matters. As long as she's alive, the people will still have hope, brother. I need to show everyone that this sacrifice wasn't in vain.
Když ona mi na ten nůž sama naběhla, no. I didn't realize what becoming me could do to a man. He went completely berserk. It wasn't the random beheadings or the blood drinking that undid him in the end. No! It was a particularly embarrassing incident when in full costume, he was caught trying to sneak into Disneyland using a forged Dominican Republic passport. This is the best part. Under a Chinese name that meant Fat Bear. Fucking imbecile. Oni jsou na střeše, no asi jo, jak na ně prdím. Takhle to bude rychlejší. Ty mlač, prosím tě, ty mlač. Ty zás, vole, budeš vymýšlet kokotiny. Jo. Napíše Žižkovi. To je za ty žlutý, ty, co to tady prudí? No, to bude tady ten okno za okno. Hele, jako... Ty vole. Já jsem ti manžela nezabil, ty vole, paní Jaková, ten už byl mrtvej. This isn't your ride. I've got one last job before we wrap things up. Amita needs to go. It's the will of Kira. It's the only way to spare Kirat from more bloodshed. Hey. She's just another pagan. Do what needs to be done, brother. So
To je bratrská láska, že? A není tam někde něco, že bych se tam... Tady. Hned se vyspím, aby bylo ráno. Ano, ke vydrž, já si udeřu deníček, podívám se, v jakým jsi v pořadí. 99. No, takže máš čas. Pak tady ti letí kluci se nikdy nenaučí, že? Co nechceš sežrat, nezabíjej. Hagen, what do you want? Tome, I'm really calling to check up on you. I hear your little friends are having a bit of a spat. It must be hard. What with you in the middle of it all? Choices are difficult. Trust me, I've been there. In fact, you should be grateful for the choices I've made. Choices like you. I went on live television to serve her up to you, and I loathe television. Radio is so much more my thing. And you, you jumped on the opportunity. Poor Yuma. She will be missed. It was a tough call to make, picking you over her. But it was the right... You'll see. Of course, you're in a hurry. Places to go, shit to tear up. Jdeš ode mě nebo ke mně? I'll let you get back to it. But don't forget, RJ. Choices Hele. Have consequences. Pak a ne, zase jsem ti zprávil auta. Ne, to tam. No, tak jako těch peněz teda jste neměli po těch kapsách na to, že... No, na tebe seru, to nemá cenu v tobě ještě urat vůbec. You. He sent you to kill me. And you would come to this, would you? Já na tebe prdím, ale víš co?
Sabal hides behind his blind faith in tradition, and you just... you follow along like one of his subjects? I actually believed you when you said all you wanted to do was honor your mother's dying wish. Go on, son of Mohan, savior of Kirat. Follow your orders, pull the trigger. Běž k čertu a nalez mi na oči. Very noble, Ajay. You may be sparing me, but you're killing Kirat. Amida's taken care of. It's not for me to judge her now, brother. The gods will do that. You have a dictator to kill, and a war to end. Takhle se to... Aha. Já jsem mu chtěl ukázat, tak se to dělá, no. A ten idiot se neumí ani bránit, no. Počkej, já to jsem... Počkej, já to si jako děláš prdel, ne? To ty mě vrátíš sem a nedáš mi sem... tu lítací potvoru.
No, no, je to tak. To je hajzlík, že? Slyším, jak za mnou něco dupe, chrochtá. A ještě k tomu... Ty šajse, ten kočičí. Ale slyšel jsem něco jiného, ne tebe. Sichr je sichr. Jak si za mnou funěli? Já jsem mu chtěl ukázat, jak se zachází s kukrinou, no a... Nedaj pokoj. Ale mě tam vrátí, ale gyrokoptéru už ne, no, to jsou šmejdi. A samozřejmě tady taky zaparkovaná nebude, že jo? No, není, no. A ty se to radši pořádně nauč, ty, od Sasu. Final push. We're hitting Pagan's fortress. It won't be easy. I heard about Amita. Whatever you're feeling, just know that Sabal only wants what's best for Kirat. Slyšela si hovna, ty. We have to get going. Glad to have your help with the assault. You're a good fighter, yaar. I am honored to fight by your side. Kdyby si něco slyšela, tak bys věděla, že se mi nechali jít, ty teta. Ale kdyby to byl Sabal, tak mu ji hned prásknu mezi oči, no. Toto. Nemůžu nahoru. Proč nemůžu nahoru? Protože minomet, vole, no. Incoming.
objectives to breach them in. Are they do something about those machine gun nests? Keep up the pressure! Explosives to get through that gate! Move. Hej, tady stojí, vole, plezmera. Ale tak pojď, ty půjdeš jako první, ty jako druhej, protože hovno děláte. Už to sundalo z kalhot, jo. Motá se sám tak se dostal do kulí, kámo. Find a hundred posts out on a force sweep of the area.
Did you think everyone we wouldn't frosty. Fight back? Find him! We've taken the headquarters! Communications room! They won't be able to call for reinforcements now! I am going to end you! I'll go investigate. God be praised for saving my life. Find the media! Schiller and the Klobouko. Nuts. Down with Pagan! Mira is free! We must get more.
Ajay, what do you have against my likeness? All those posters, Eric, my double, and now this. Am I missing a hint? Should I start taking this personally? That statue was solid fucking gold. Literally. I'm not being metaphorical. Do you know how many artifacts I had to melt down to get it made? And poor Eric standing there for God knows how long just to pose for it. Well, it's done, it's done. And dinner's nearly ready. Cabal, I got the gate open. I'm heading for the palace. The Royal Guard is counterattacking. We can't support you. I'm going in. Kira be with you, brother. Hey, Ajay. Miss me? No to ještě není konec, ne? No, je to předposlední. Nebo to uděláme jinak. Hoďka v trapu. Tak. Já se tady rozloučím. A zas příště. Čus, bus, autobus.